Český svaz ochránců přírody letos slaví 40. Spolek má asi 7 000 členů a víc než 300 základních organizací. Jedna z nich se má čile k světu v Radnicích na Rokycansku, kde možná překvapivě zachránili synagogu, ale taky zbudovali 3 naučné stezky. Na té, která vede donedávna ještě málo známým údolím Olešanského potoka, spojili síly s příznivci hledání kešek. V následující reportáži si ji projdeme. Je ale jen 1,5 kilometru dlouhá, a tak se zastavíme i v Radnicích. Předtím, než se vlévá do Berounky, protéká Olešenský potok těžko přístupným terénem. Do toho se nemohla dostat těžební technika a tak tu zůstala divoká příroda, do které zavítali leda tak chataři. Ale pak jsem jednou při úklidu břehu řeky zabloudila parta geocacherů. Ponořili jsme se do údolí, které v podstatě je pohádková země. Porostlé mechy, malé vodopády, kaskády. A to nejlepší, co nás tady čekalo, byly mloci, kterých tady žije poměrně hodně a je to jejich významná lokalita. Kouzlo údolí nás přesvědčilo, že by bylo fajn ho ukázat někomu dalšímu. Tak jsme ho vlastně zpřístupnili po starých cestách, které jsme obnovili. Nazvali ho údolí mloků a s radnickými ochránci přírody popsali jeho skvosty na 10 naučných tabulích. Jednu umístili do lomečku, ve kterém se kdysi těžil stavební kámen. My jsme se tady rozhodli udělat geologický chodníček, kdy ukazujeme jednotlivé druhy kamení, hornin a v podstatě připomenout, že tady před 500 miliony lety bylo moře. Máme tady vzorky kamenů, které jsou přivezeny z různých míst v okolí. Jako celé údolí Berounky je i údolí Olešenského potoka zasaženo invazí trnovníku akátu. Mladé stromky za rok vyrostou až do 4 metrů a všechno kolem sebe dusí. Proto tu s tímhle jedovatým imigrantem z Ameriky svádějí tuhý boj. Dokladem jsou tyhle haldy, na které narazíte cestou do Olešné. Její náves zdobí kamenná plastika. Tahle ta socha znázorňuje Ježíše Krista chvilku před jeho ukřižováním, kdy je předveden po bičování před Piláta Ponského a ten ho předvádí před Židy a říká ihle člověk, což znamená to latinské ecce homo. Od barokního světce zbývá kilometr ke křižovatce u Němčovic. Na ní budí pozornost tihle dřevění skřídci, kteří stejně jako jejich příbytek ještě voní novotou. Pana starostu napadlo, jak přibržďovat auta tady před naší obcí, protože vidíte, že tady máme hřiště dětský, tak kvůli bezpečnosti třeba i dětí a hlavně cestujících z autobusu, tak ho napadlo postavit tady pařezovou chalupku. Omítka je dodělaná tak, aby to vypadalo, že to je pařez. Do cíle v Radnicích zbývají 4 kilometry. Z cesty stoupající ke Kalvárii je městečko jako na dlani. My tady stojíme na místě, kde býval starý sad z 50. let. A protože je tady krásná vyhlídka, tak jsme se domluvili s městem Radnice, že tady obnovíme sad. A před 3 roky jsme tady vysadili 50 stromů samé staré odrůdy. Podobné dobré nápady radnických ochránců přírody se rodí tady, v synagoze, kterou po roce 1989 koupili v žalostném stavu. Od té doby jsme začali tu synagogu opravovat postupně, jako když vlaštovky lepí hnízdo, skončilo to instalací tepelného čerpadla, které vlastně nám umožňuje celoroční provoz. Bývalá židovská modlitebna sloužila skoro 50 let jako autodílna. Teď je opět důstojnou památkou, jejíž prohlídku vám rádi umožní pracovníci místního muzea. Praha 100.